Mino. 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 Pojď ke mně. Mia. Mino. Dobrý. Je Mina nebo Mia? Mina. Mina. Co furt pletu. Mia byla ta druhá. No. Holky jsou šikovný. Dělají nám radost. Mino. Minuško, pojď sem. Vio. Víjuško. Vio za mnou nechce, Vio mě nemá rád. Víjuško. Má ráda. Víju, Vija. Vija, pojď ke mně. No pojď za mnou. Víjuško. Pojď ke mně, běžte, Mino. Nahodný holky. Tak. Fuj, Texo. No a jdou vedle sebe, jak sestří. Jak sestříčky. Tak. Šikulky. Je, jak jdou vedle sebe. Dobrý. Nevím. Líže si čokoko. Já se mu tam podívám. Podíváme se mu tam skrytou kamerou. Mino. Mino. Minuško, pojď sem. Hodna. Tak. Jak mávají, prasátka. Prasátka, jak mávají. Vepříci. Tři čuníci jdou. Čekaj. To jsou prasátka porky. Víjuška, mává. Delone, nestopuju. Delone. Delone. Šikulka. Tak stop natáčení. Naschledanou.